2 měsíce byl převoz mimo provoz. Co všechno jste opravovali? Dělali se hlavně práce, které nejsme schopni udělat tady ve Velkém Březně, poněvadž přívoz byl na výtahu v loděnicích Křečicích, takže hlavně teda nádní, kde se očistil zcela spodek, dělali se základní nátěry, vrchní nátěry a potom veškeré svařovací práce, to znamená opravy na sloupkách, vyměnili jsme lana, které jsou mezi sloupky. A jak je převoz v provozu? Nyní už jsme najeli do letního režimu, takže začínáme ráno ve všední dny v 5 hodin 30 minut do 20.15 a v soboty, neděle a svátky v 7 hodin 30 a zase do 20.15. V jakých převážíte intervalech? Intervaly nemáme, podle potřeby. Přijde jeden jediný člověk, tak pro něj jedeme. Na jakém principu vlastně ten převoz převáží? Ten přívoz je takzvaný kyvadlový přívoz, to znamená, že je ukotven v jednom bodě na břehu cirka 500 metrů nad náma. Od té hlavní kotvy vede 260 metrů řetězu a ten řetěz navazuje 240 metrů hlavního lana, je to lano průměru 22 mm. No a převoz funguje tak, že vlastně lodní, celé lodní těleso se přetočí na jednu nebo na druhou stranu a podle toho pluje ten přívoz k levému nebo k pravému břehu. Musí převozník umět plavat? Musí umět plavat. Z profesních důvodů musí umět naprosto dobře plavat. A mohla by tuhle práci dělat i žena? Mohla. V dnešní době můžou ženy dělat úplně vše. Jak se dozvíš, že ze zhora nebo ze zdola jede loď? Plavidla, veškerá plavidla jsou ze zákona povinná být vybavená vysílacím zařízením. Popis ty a přívoz Velké Březno. Přiži mě. No Honzo, pojedete dneska dolů ještě? Ne, dáme vždycky co jdou přednou, tak jedou, ale my zůstáváme. Za těch 28 let, co převážíš lidi z Velkého Března do Povodlu a zpátky, potkal se s někým, kdo měl strach? Určitě. Specifický příklad. Jela paní autem, najela na přívoz, položila hlavu na volant, až jsme byli na druhém břehu, tak zvedla hlavu a vyjela. A dělala to z toho důvodu, jak nám řekla, že má prostě strach a když nevidí tu vodu kolem sebe, tak že je všechno v pořádku.